Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou u prázdný trojuhelník. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji, slyšel jsem. Říkej a vytleskej. Vytleskej, to znamená tleskáním rozdělit na slabiky. Dobře. Tak, řekněte mi, co je zde na obrázku. Uhum. A zde je to napsáno. Pusa. Tak a teďka pomocí tleskání slovo pusa rozdělíte na slabiky. Vy tleskáte, já rozděluju. Takže tři, čtyři. Pusa. Uhum. A teďka my řekněte jenom to první tlesknutí, tu první slabiku. Pů, výborně. Tak to máme první slabiku. Tady jsou dva. Výborně, luky. Tak zase, vytleskáte, já rozděluju. Takže slovo luky na slabiky, vytleskejte. Tři, čtyři. Luky. První slabika, Lu. Výborně. No a co máme tady? Motil, hm, Na to je, ale tohle je spíš v noci. To je můra. Ano, někdo to tam říká. Paráda, paráda, můra. Tak slovo můra rozdělíme na slabiky. Tak jdeme na to. Můra. A ta první slabika, Mů. Je tady kroužek dlouhé U. Mů. A poslední. Jsou tady dva. Mhm. Sudy. Pomozte mi to rozdělit tleskáním. Tři, čtyři. Su-dy. A první slabika. Su. Tak, výborně. To nám to šlo. Takže ještě si zopakujeme ty nové slabiky. Tak, první byla pů, to bylo ve slově pusa na prvním místě, dál lu, ve slově luky jsme četli lu, dál mu, Mů, jako můra, a poslední su, jako sudy. Výborně, tak máme nové slabiky na světě, no a můžeme se pustit do druhého cvičení.